Platí obecné pravidlo, že člověk by měl v důchodu strávit čtvrtinu života. Na trhu práce budou seniori, kteří budou mít neocenitelné životní zkušenosti. Na důchody určitě vždycky bude. 95% důchodů vyplácených v České republice jsou státní důchody. Samozřejmě, že cílem je, aby to procento toho soukromého financování bylo vyšší. Danuše Nerudová, rektorka Mendelovy univerzity v Brně, vedoucí komise pro spravedlivé důchody. Paní profesorko, dobrý den. Dobrý den. Je mi 39, půjdu do důchodu v 65? Těžko říct, záleží na další vládě. Těžko říct. Ta doba odchodu do důchodu, tedy se může, ten věk může se zvyšovat? Určitě se může zvyšovat. Teď 5 let je zafixován, další přehodnocování věku odchodu do důchodu v závislosti na demografickém vývoji přichází v úvahu za 5 let. Takže za 5 let zcela jistě se otevře znovu diskuze o tom, zda se věk odchodu do důchodu prodlouží nebo neprodlouží. A ta diskuze vypadá tedy jak? Vezmou se nějaká čísla, statistiky, řekne se, Češi se dožívají delšího věku. Můžeme tedy otevřít tu debatu nad 65 let. Jde mi o to, jak se platí tomu obecné, číslu prostě jako dojde. Platí obecné pravidlo, že člověk by měl v důchodu strávit čtvrtinu života. V případě, že se tedy prodlužuje délka dožití, tak se samozřejmě potom prodlužuje ta doba, co je člověk v důchodu, proto je logickým vyústěním tohoto pravidla diskuze o zvyšování věku odchodu do důchodu. Je to jediný parametr, ta délka dožití? Je něco, co, jakým jsou v zdravotním stavu, jestli je to ta délka dožití je jediný parametr, nebo jestli je tam něco ještě jiného? Přece jenom ta kvalita asi života v tom taky hraje roli. Velmi důležitým parametrem je samozřejmě délka dožití ve zdraví například. A tak dále, což je parametr, který nám dlouhodobě zas tak raketově neroste. Takže v tuhle chvíli není úplně jako debata otevřená tomu navyšovat na 65 let? No v tuto chvíli ta debata vlastně neprobíhá, protože není platforma, kde by mohla probíhat, protože v září rozhodla vláda, že dalších 5 let se věk odchodu do důchodu zvyšovat nebude. Tak mi šlo nějaký výhled do budoucna. Vy jste pro časopis Ekonom říkala, důchodci budou pracovat i po překročení termínu pro formální odchod na odpočinek, tak jako to funguje ve Skandinávii. Navíc ekonomika bez práce starších lidí po roce 2030 neobejde, protože mladí budou jednoduše z demografických důvodů na trhu práce chybět. Co budou ti důchodci dělat? Tak je nutno si uvědomit, že ten trh práce se výrazně změní z důvodu stárnutí populace. Na trhu práce budou seniori, kteří budou mít neocenitelné životní zkušenosti a zcela jistě se změní i formy zaměstnávání, protože tyto životní zkušenosti bude nutné využít. Takže čelíme v podstatě docela velké, nebo budeme čelit docela velké strukturální změně a změně zaměstnávání. Takže důchodci nebo těm, kterým je dnes 50-60, budou hrát jako velkou roli, budou hrát větší roli možná než dnes? Bude to mám rozumět? Budou hrát větší roli v čem? Řekněme v té přidané hodnotě k nějaké té práci, protože kdykoliv se mluví třeba o premiéru Babišovi, že má poměrně elektorát, který je poměrně starší, byla zde předvolební videoklip Přemluv bábu, v Německu zase děti zpívaly Babičko je ekologická svině, tak spíš mi jde o to, jestli to stáří jako takové nebude jakoby na obtíž. Jestli ti lidé prostě při nastupování ekonomiky nebo průmyslu 4.0 budou mít nějaký ten přínos, o to mi jde. Určitě nebudou na obtíž, protože na pracovním trhu mladí lidé budou v menšině, to znamená zaměstnavatelé budou skutečně muset změnit formy zaměstnávání a budou muset přemýšlet, jak potenciál těch starých lidí využít, protože, jak už jsem říkala, mnohdy to budou studnice životních zkušeností, už ale třeba nevydrží pracovat efektivně 8 hodin denně, takže zcela jistě budou muset zaměstnavatelé nabízet nějaké zkrácené úvazky, budou muset přemýšlet, že budou moci převádět třeba na jiný typ práce a tak dále, ale zcela jistě budou velmi důležitou součástí pracovního trhu. Z toho, jak vidíte průmysl nebo vůbec českou ekonomiku, bude na něco takového prostor? Takové ty změny, když někdo dělal třeba 30 let někde u pásu, bude schopen být převelen na nějakou jinou práci s vyšší přidanou hodnotou?
Tak já se domnívám, že primárně hovoříme o těch profesích takzvaných nenáročných. Myslím si, že u těch náročných profesích spíše hovoříme o těch předčasných odchodech do důchodu, což je zcela jiná problematika. U těch profesí, které nejsou tak fyzicky a psychicky náročné, tam se domnívám, že budeme-li vzdělávat lidi v tom systému takovým způsobem, že budou velmi flexibilní, tak určitě nebude problém převádět je na jiné formy práce. Takže někdo, komu v té době bude 50-60, prostě půjde na nějakou rekvalifikaci a bude prostě vykonávat nějakou jinou práci. Já bych to určitě nenazývala rekvalifikace, ale bude určitě vykonávat jiný charakter práce, odpovídající například jeho věku. Dobře. Neustále slýchávám, že současná podoba důchodového systému v Česku je neudržitelná. Ono už ta debata běží bezmála 30 let a pořád to nějak se jako drží. Nestrašíte trochu lidi, protože i vy mluvíte v těch rozhovorech o tom, že s tím systémem je potřeba něco dělat. Já se domnívám, že lidi určitě nestrašíme, protože na důchody určitě vždycky bude. Problém je ale ten, že nebude třeba na jiné věci. Ono je to o prioritách na výdajové straně státního rozpočtu. A kdybyste měla říct lidem, podívejte se, skutečně je to téma, které by se mělo vyřešit, pokud se to nevyřeší, nastane tohle a tohle, protože jste říkala, na důchody vždycky bude, je to mandatorní výdaj. Jak byste je, řekněme, PR-ově chtěla varovat, že to je skutečně téma a ti politici by se tomu konečně měli začít věnovat? Já se domnívám, že už to vlastně činím v tom úsporném návrhu, to první varování, protože v tom úsporném návrhu je jasně ukázáno, že pokud se s důchodovým systémem jako takovým nic nestane, tak hovoříme o tom, že novodůchodcům, to znamená ti, kteří budou nově nastupovat do důchodu, bude potřeba krátit důchody o 11%, tak aby ta situace udržitelná byla. Takže někomu, komu je dnes 40, tak pokud se s tím nic dělat nebude, tak jaký může být jeho důchod? No, ve srovnání se současnou dobou o 11% nižší. Minus 11%. Ano. Řekněte mi pro peníze.cz, jste řekla, stát neumí motivovat lidi, aby se víc a hlavně včas starali o svůj důchod. Neumí změnit jejich uvažování. Jak jste to myslela, tento uvažování? Respektive postkomunistické země jsou charakteristické tím, že pořád je v nás zakořeněno to, že stát se o nás postará. A lidé jaksi nemají pocit, že by se o sebe měli taky nějakým způsobem starat sami. Ten stát k tomu samozřejmě velmi významně přispívá tím, že ten stávající důchodový systém jako takový, který byl zaveden v roce 1994, od té doby se s ním v podstatě nic nestalo, je nesmírně komplikovaný. To znamená, že celá řada lidí ve svých 40-50 letech nemá absolutně žádnou představu o tom, kolik bude činit jejich důchodový nárok. A nemáte-li absolutně žádnou představu o tom, kolik bude činit váš důchodový nárok, tak samozřejmě nejste nucen k tomu si spořit, protože nevíte, jakou budete mít životní úroveň v důchodu. To znamená, za naprosto nejzásadnější problém důchodového systému já považuji to, že v rámci stávajícího systému nejsme schopni každoročně každého občana informovat o tom, kolik bude činit jeho důchodový nárok při odchodu do důchodu. Takže aby si mohl někde kliknout a věděl by, jsou různé 42, formy. Když bych šel do předčasného důchodu, budu brát tolik, když půjdu do toho řádného důchodu, budu brát tolik. To je to informování. Druhá věc je ale ta, že bez toho spolufinancování, nějaké té vlastní odpovědnosti, to nepůjde dál. Já jsem se možná trochu předběhl tou otázkou. Bude to o tom, že lidé si budou muset víc, řekněme, přispívat ze svého, víc si dávat, jak se říká, postel, víc si dávat prostě stranou? To je jedna z možných variant. V tuto chvíli nás především trápí to, že počet lidí v té mladé generaci, kteří si spoří, je velmi nízký ve srovnání s tou starší generací 40+.
To znamená, je potřeba skutečně mladé lidi informovat o tom, že je potřeba si spořit. Vedli jsme diskuze o tom, že by mohl být nějaký v uvozovkách kvazi povinný vstup při prvním vstupu na trh práce do třetího pilíře s možností vystoupit. Mělo by to fungovat něco jako alarmizace té mladé generace, že nějaký třetí pilíř existuje, že v něm je si potřeba spořit a tak dále. No, že je prostě nutné přemýšlet jako na budoucnost a dávat nějaké peníze stranou. Dá se říct dnes, kolik by si měl člověk dávat stranou? Dá se to vyčíslit? Tisícovka, 2000, dokonce jsem jednou četl, že si dávat i 4000 korun stranou jako na stáří. To si pro některé příjmové skupiny ale skutečně dokážu představit. Tak pokud si vezmete, že průměrná úložka činí 700 korun, tak představovat si, že si obyvatelé budou dávat měsíčně 4000 korun stranou, je naprosto iracionální, protože celá řada mladých rodin nemá peníze na dětské kroužky a nedovedu si představit, že by si každý z rodičů dával stranou 4000 korun. Ne, to já naprosto chápu, ale to bylo součástí té otázky, jestli lze říct, kolik peněz by si měl člověk dnes dávat stranou. Určitě existují nejrůznější modely a čím dřív samozřejmě člověk začne spořit, tak tím je ta částka nižší. Začnete-li ve 40, tak ta částka bude výrazně vyšší, než když začnete ve 20 při prvním vstupu na trh práce. Jak jste spokojená s Komisí pro spravedlivé důchody, s jejími výstupy? A já dlouhodobě hovořím o tom, že jsem velmi ráda, že se podařilo to jednání v té komisi nějakým způsobem odpolitizovat, že je většinou velmi konstruktivní. Takže na to, že v podstatě v tuto chvíli je to rok, co ta komise, rok a měsíc, co ta komise byla ustavená a máme na stole první návrhy nějaké architektury, kde se rysuje shoda, tak za mě je to považuji za úspěch. Na čem je ta shoda? Zhoda je na tom, jak by ten penzijní dům měl vypadat na té základní architektuře. Co zase pro běžného člověka, co to znamená? Co to pro něj jako do budoucna znamená? To je jenom je postavená, řekněme, ten skelet. Hrubá stavba. Hovoříme o tom, že by existoval nějaký nultý pilíř, ve kterém by byl takzvaný minimální důchod a potom první pilíř, který by byl čistě zásluhový a závisel by na tom, kolik člověk v průběhu své produktivní kariéry vydělával. Dokázala jste pochopit, proč za těch 30 let nikdo nebyl schopen se na podobě té důchodové reformy nějak domluvit, když máte zkušenosti s fungováním té vaší komise, která teď je tedy ten rok a něco? Samozřejmě je potřeba říct, že ekonomové mohou přijít s nejlepšími návrhy na světě, ale na konci dne jsou to politici, kteří ty návrhy musí realizovat. Ano. To znamená, každý ten návrh, pokud má být realizován, musí vycházet z nějaké politické reality. To znamená, že vzhledem k tomu, že Česká republika už má velmi negativní zkušenost s důchodovou reformou a dnes občané mají velmi nízkou důvěru ve stát, co se týká důchodového systému, tak je potřeba skutečně přijít s řešením, které má širokou shodu. A domnívám se, že právě ten element té shody napříč s politickým spektrem bylo to, co těm minulým pokusům chybělo. A teď to je tedy? Já říkám, že nějaká shoda se rodí a jasně jsme se shodli na tom, že není prostor, bohužel, v České republice již v tuto chvíli prosazovat něco na sílu, že to musí být konsenzuální návrh, který bude podporován napříč politickým spektrem. A cítíte vůli třeba od pana premiéra, že se těmi vašimi návrhy zabývá, bude se snažit aplikovat? Asi nevím, jestli to stihne tato vláda, ale přesto. To, jestli pan premiér má vůli, to se musíte zeptat pana premiéra. Já minimálně mohu říct, že si mě pozval a ty návrhy si vyslechl. Takže z toho soudím, že o závěry té komise se samozřejmě zajímá. Ne, tak mě jde o to, jestli cítíte, že je schopen, že má, řekněme, že chce něco skutečně jako prosadit, když třeba, protože se zabýváte i daněmi, tak když šlo o DPH na pivo, no tak to jako šlo najednou. Tak jestli máte pocit, že by to mohlo dopadnout jako DPH, nižším DPH na točené pivo?
Jestli tam takový zápal. Tak zcela jistě tam tak velký zápal jako u DPH natočené pivo není. Aha, dobře, tak uvidíme. Vy jste v rozhovoru pro Reflex říkala, že té součástí té reformy důchodu by měla být i částečně spojená i s reformou daní, jestli se nemýlím. Bohatší by měli odvádět o něco více. Co to znamená? Tak zaprvé, já jsem slovo bohatší rozhodně neřekla. Já jsem říkala vysokopříjmové skupiny. Vysokopříjmové skupiny obyvatelstva. Hovořila jsem o tom, že ten model zdanění fyzických osob, tak jak je nastaven, tak má dost závažné společenské konsekvence. A to v tom, že hlavní to daňové břemeno nese střední třída, která si od roku 2005 polepšila nejméně a následkem toho je radikalizace střední třídy, ať už doprava nebo doleva, tím, že byla zavedena rovná daň, což je specifikum postkomunistických zemí, především v Evropě, tak jsme vlastně naprosto rezignovali na redistribuční funkci daní, znamená přerozdělovací funkci. A domnívám se, vzhledem k tomu, jak rostou nerovnosti ve společnosti, především v České republice, takže je potřeba tu redistribuční funkci daní nějakým způsobem obnovit. Co to znamená daňová progrese? Znamená to daňovou progresi, ano. Když se bavíme o ty vyšší příjmové skupiny, od kolika peněz ten výdělek? Je to od 50 tisíc, 60 tisíc měsíčně? Mě zajímají ty konkrétní věci, kdo je ta vyšší příjmová, to nedokážu ani skloňovat, vyšší příjmová skupina. Zcela jistě hovoříme o 9. a 10. decilu, kde je ta hranice, tak určitě hovoříme o příjmových skupinách, tak jak je dnes nastaven strop sociálního pojištění, což je zhruba nějakých, myslím, 120 tisíc měsíčně. Řekněte mi ještě ohledně vaší komise, kde ta dohoda, na čem ta shoda není v tuto chvíli? Tak my teď jsme začali diskutovat ty detaily, to vnitřní vybavení a tam samozřejmě ta diskuze, pokud jdete potom hlouběji do detailu, tak ty názory jsou velmi odlišné. My diskutujeme, zda by se měla raději odměňovat více delší doba pojištění, to znamená, když člověk pracuje déle, nebo jestli by měla být akcentována péče o závislé osoby a tak dále. Takže samozřejmě diskuze se rozjely a předpokládám, že tyto diskuze budou především v rovině politické. Co počet dětí? Bude to tam taky hrát roli u žen? To jsem zmínila, to je ta péče o ty závislé osoby. K čemu se kloníte vy? Já se domnívám, že péče o děti by určitě nějakým způsobem v tom systému měla být oceněna. Co ti, kteří děti nemají? A rozhodli se, že děti mít nebudou třeba. Takový modelový příklad. Jestli by měly být, řekněme, trestání nějakým nižším důchodem. Trestání by určitě neměly být. Já myslím, že ta situace, že když nemám dítě, nedostanu bonus za péči o dítě, je naprosto normální. Řekněte mi, my jsme během toho našeho rozhovoru často zmiňovali slovo stát, že ten stát se nějakým způsobem má pořád postarat ten důchodový systém, jestli se nemýlím, to je někdy před 20. stoletím za Otto Bismarcka. 1994. No dobře, ale jakoby ten systém, ten model, důchodů, ano, ten model jako takový. Jak dlouho dokážeme odhadnout, bude to stále takhle fungovat? Přece je to takový experiment, něco přes 100 let. Já se teď nechci vracet úplně do minulosti, ale jestli nás nečeká doba, kdy se skutečně budou zase rodiny muset starat více sami o sebe, budou babičky, dědečkové v domácnostech a ten stát, ta úloha toho státu se bude minimalizovat. Určitě existují dnes už modely, kdy stát do toho důchodového systému tak zásadním způsobem nevstupuje. Existují například finanční produkty v Británii typu reverzní hypotéka, takže myslím si, že určitě v budoucnu nějakým tímto směrem ty další úvahy o důchodovém systému budou muset jít. Že ten stát prostě už nebude hrát tak přílišnou roli. 95% důchodů vyplácených v České republice jsou státní důchody. Samozřejmě, že cílem je, aby to procento toho soukromého financování bylo vyšší. Je nějaký vzor, vy jste jmenovala Velkou Británii, ale je vzor, dost často se bere vzor jako Německo. Je něco v Evropě, k čemu byste se ráda přiblížila?
Já se domnívám, že vzhledem okolnostem, vzhledem k takzvaným limitům studie, to znamená těm programovým prohlášením vlády, kde se vytyčila nějaké cíle, ke kterým chce směřovat, tak ta navrhovaná reforma je nějakým mixem různých věcí. Takový evropský mix prostě, takový to best practices prostě s... Ano, a samozřejmě také nějakým způsobem zohledňuje to, že musí být konsenzus, respektive kompromis napříč politickým spektrem. Věříte tomu, že se podaří na nějakých základních parametrech politický konsenzus? Já věřím, že je to reálné a možné, pokud všechny strany aspoň trochu budou chtít. Ještě mi dovolte jednu o něco aktuálnější záležitost. Je to koronavir. Vy jako rektorka Mendelovy univerzity, vy jste školu uzavřela. Co byly ty důvody? Protože jestli vím, tak na Jižní Moravě se zatím žádný, aspoň v tuto chvíli, se žádný případ neobjevil. My jsme univerzita, která má poměrně vysoký stupeň internacionalizace, máme 800 zahraničních studentů a já jako rektorka v tuto chvíli nejsem schopna garantovat a zajistit to, že na přednáškách a na cvičeních se nebudou pohybovat studenti, kteří navštěvili regiony, například severní Itálie. Navíc máme zhruba 10% zaměstnanců, kteří jsou v té nejohroženější věkové kategorii a mají ty kontraindikace typu cukrovka, kardiovaskulární onemocnění a tak dále. Takže já jsem univerzitu nezavřela. Jsme se pouze dohodli na tom, že na 14 dní se změní forma výuky z prezenční na distanční, což znamená, že studenti normálně studují. Já to naopak beru jako výzvu, jako možnost si ověřit, jak nám fungují elektronické studijní opory, vyzkoušet si nové metody výuky. Po 14 dnech to nějakým způsobem přehodnotíme. A navíc jsme tedy taky univerzita, která se hlásí k nějaké společenské odpovědnosti a domnívám se, že toto preventivní opatření je právě společensky odpovědné, protože po diskuzi s kolegy, kteří se zabývají výzkumem virů a kteří doporučili toto opatření zavést, tak v podstatě zabraňujeme většímu srocování lidí, kde by mohlo docházet k přenášení toho viru a k nějaké případné třeba mutaci toho viru. Rozumím. Moc děkuji za rozhovor. Děkuji. Naschledanou.